No, je tady rekvalifikace pana inženýra Freunda, ale on už se určitě chystá na zimu, páč ta letošní bude zřejmě stejně dlouhá jako ta loňská, že? Já se nikam nechystám, tohle to je moje rekvizita na rekvalifikaci. Hele, budeme se rekvalifikovat na topiče, jo? A do topiči. Hele, už jste někdy topil ve větším, jako nějak takhle? Ve větším, jestli jsem topil? No, tak jednou, když kočka měla... No tak ne, to nemyslím jako koťata, já myslím jako v kotli, jestli jste... Jo, jestli v kotli, někdy... no to když po druhý, ta druhá kočka... Žišmar, ne, hele, necháme toho, jo, půjdeme k věci, jo. Jsem v obě tam. Hele, topič, to je velmi perspektivní povolání, jo. Zimy jsou čím dál tím tužší, lidi jsou čím dál tím choulostivější, jo, čili český cimprlich, jo. Ale pozor, není topič jako topič, jo? Dejme tomu, v plynové elektrárně se topí plynem, zatímco v krematoriu, jo, tam je to na tuhá paliva a na to pozor, čili když tam šoupnete někoho, kdo ještě není tuhej, tak máte pěkný průšvih. A navíc jako topič se musíte přizpůsobovat dynamicky se měnícím cenám paliv, jo? To já neovlivním přece. No ne, ale tak chvilku jste třeba dřevotopič, pak jste uhlotopič, potom zase plynotopič, jo? Nebo taky přímotopič. Třeba i to. Hele, víte co, já si vás vyzkouším, no. Tak schválně, jak byste přiložil třeba do kotle na dřevo? No, otevřel bych dvířka, vzal bych nějakou lopatku, nabral bych dřevo a přiložil. Ale to nebylo špatný. A? No to bylo dokonce docela dobrý tohle. A? Hele, tak dál, jo, něco těžšího. A. Jak byste přiložil do kotle na uhlí? Otevřel bych dvířka, vzal bych nějakou lopatku, nabral bych uhlí a přiložil ho. Hezky. No. Hele, vy jste talent. A to bylo těžší teda. No. Ne, ale tohle řemeslo, toho byste se měl držet, jo. Co třeba plynovej kotel, jo? Otevřel bych dvířka, vzal bych lopatku. No tak dobře, to jsem vás připravil, ne, to ne. Vidíte se, kdybyste u plynového kotle otevřel dvířka, to by bylo to poslední, co byste kdy udělal, jo? Aha. No, tak plynovej škrtněte, já chci nějaký kotel, ve kterém se dá stopit všechno. Stopit všechno, jo? Aha. No nic, půjdeme dál, stejně jsme to prokecali, ono už je totiž... No ne, ale tady jsem měl hodinky a ty jsou památeční. Kde mám hodinky? Ty jsem vám stopil v šatně. Děkuju, hodnej, jo. Že se žerte na...